Já jsem v lese a jsem zde na takové malinké mítince. Je fakt úplně malinká, je to takových, já nevím, 20 na 20 metrů a já vám chci ukázat, co se zde děje s přírodou. Zde je vidět, kácely se tady stromy, že to nějakou chvilku a zde vidíme prostě akorát ten flíček, to je můj pes, akorát ten flíček, kam se dostane světlo, sem už se zase nedostane, ale tamhle, tak je plný krásných, čerstvých, zelených rostlin a je jich fakt jako neskutečný množství, jsou neskutečně hustě na sobě postaveny. A víte, proč to tak je? Protože příroda nemá ráda tohle. Příroda nemá ráda hnědou půdu pod nohama. A proto tady máme, prostě okamžitě se nám to tady, kam se dostalo trošku sluníčka, tak se nám to tady okamžitě zazelená. A víte, proč je jich tolik těch rostlin? To je z toho důvodu, aby poté, co na podzim odumřou, aby vytvořili vrstvičku nové, krásné, čerstvé, humózní půdy. A víte proč? Aby se tam mohly po velice krátké době začít usazovat další rostliny. Tyhle ty rostliny, které jsou zde letos, zde zřejmě příští rok už nebudou, protože se sem nasídlí rostliny, které potřebují jiné podmínky. A po nich, když ty odumřou, zase přijdou další. A jednoho dne se sem nasídlí nový stromky. Nebude to moc dlouho trvat a oni se nasídlí. A jejich prostředí, půdu kolem nich, budou chránit zase tady tyhle rostliny. Zase nějaký jinačí rostliny, které prostě budou potřebovat přesně tohle podnebí a přesně tyhle podmínky. A kdybychom to nechali, tak ty stromečky, které budou schované tady v té bujné vegetaci, oni už tam možná jsou, tak porostou i přesto. My jsme prostě zvyklí všechno regulovat, všechno vyžínat kolem stromečku, prostě držet pěkně posečenou trávu, aby já nevím co. Ale ono to není potřeba, příroda to dělá jinak. Tady tyhle si rostliny chrání ty malé semenáčky, aby mohly prostě nerušeně růst a když přijde nějaká srnka, aby se žrala nejdřív to bujný zelený a nekousala prostě ty semenáčky, aby měly vůbec šanci vyrůst. Všichni to nezvládnou, ale někteří to zvládnou a takhle pracuje příroda prostě. A takhle bychom měli mít odvahu pracovat i my. Nejdřív prostě pokrývat zemi, pokrývat ji něčím zeleným a nebát se toho prostě, nebát se toho, že máme prostě něčeho spoustu. Ono to nezůstane. Nic, co vidíme prostě v naší zahradě, třeba nějaký plevel, nebo něco, co se tam zrovna teďka vyskytuje, tam nezůstane. Ono je to tam teď z toho důvodu, protože je to teď to nejlepší, co tam může být. Jasně, jo, my chceme, aby tam rostlo třeba i to zelí a nějaká také dlubna. Ale je to o našem postoji, je to o tom postoji toho boje, anebo postoji toho prostě toho, že vidíme to požehnání, že vidíme to, jak se o nás příroda tímhle způsobem stará a jak se stará o naši půdu. My můžeme buď prostě bojovat a snažit se za každou dobu, na první dobrou prostě a za každou cenu si prosadit to, co chceme my v ten moment bez rozumu, bez moudrosti, bez citu. A nebo si můžeme prostě radovat z toho požehnání, který máme i v hojnosti toho, řekněme, plevele, který nám teďka přichází prostě sám od sebe do cesty. To je jedna věc. A další věc, co jsem o tom chtěla říct, a Inuku, my už jdeme za chviličku. Další věc, co jsem o tom chtěla říct, je, že... A teď jsem to zapomněla. Takže to neřeknu, řeknu to, až mě to zase napadne.